Máme tady národního koordinátora rozhodčích a jediného, doufám stále, českého rozhodčího v Eurolize Roberta Vyklického. Já nedoufám, já říkám bohužel. Dobře, tak ať to bereme jakkoliv. Chtěli bychom probrat tu rozhodující nebo klíčovou situaci se závěru čtvrté čtvrtiny utkání 12. kola NBL mezi USK a Prostějovem, kdy právě tady na Folimance, kde tady sedíme, tak domácí stolek zhruba 3,5 vteřiny do konce nesprávně zahoukal do hry. Načež tedy rozhodčí zapískali a po poradě s komisařem vrátili čas a míč do rukou USK, který původně získal doskok po tedy nedané šestce Pavla Slezáka a který poté tedy získal mnohem lepší pozici, nebo řekněme o něco lepší pozici ke vstřelení koše a k vyrovnání, jež se mu z poloviny hřiště téměř podařilo. Takže, pane Sudí, kdo všechno v danou chvíli chyboval a jak se situace měla řešit, řekněme podle litery nebo ducha pravidel s co nejmenšími škodami? Kdo chyboval v první řadě, je třeba říct, byl Stolek a časoměřič. Podle litery pravidel, respektive podle ducha pravidel, jak říkáte, se nabízí v této situaci několik možností, několik řešení, přičemž žádné z nich není ideální, žádné z nich není přesné. Pravidla hovoří o tom, že v takové situaci lze zanedbat špatný signál nebo chybný signál časoměřiče nebo měřiče 24 vteřin v případě, že nevystavíte některé z družstev do nevýhody. To zůstává, nebo je to ponecháno na vůli rozhodčího a v tomto případě i jako pro mě, když jsem tu situaci potom v klidu na videu několikrát sledoval, těžko říct, jestli se mohli rozhodčí společně s komisařem zachovat nějak zásadně jinak. Teoreticky mohlo dojít k tomu, že i takto chybný signál by byl zanedbán. Na druhou stranu zcela jistě by se našlo družstvo, které by považovalo sebe samo za znevýhodněné, v tomto případě pravděpodobně USK. Tak to byl zase do jisté míry znevýhodněn Prostějov, protože skutečně k tomu vyrovnání potom došlo. Když už tedy došlo k zahoukání stolku, tak mohlo nebo bylo by dobrým řešením ze strany rozhodčích tedy nezapískat a nechat to dohrát a pominout tedy to chybné zahoukání. Jak jsem říkal, nejsem si, skoro si myslím, že ne. My nemáme ty technické možnosti, které máme v Eurolize nebo v VTB lize, aby si to rozhodčí mohli tu situaci prohlédnout celou na takzvané instant replay neboli na videu a podle ní naprosto jako precizně rozhodnout. V takovéhle situaci jsou na tom rozhodčí skutečně velice jako špatně, protože 2-3 vteřiny dokonce se mají soustředit v první řadě na to, jakým způsobem, nebo na to, co se děje na hřišti a na tyhle technické věci se spoléhají, že budou vyřešený za ně. Takže neumím na to jako odpovědět, zda by to bylo lepší nebo ne, já si skoro myslím, že ne. A teď tedy ta věc, která nastala, co dělat ideálně tedy v situaci, kdy už tedy rozhodčí zapískali, a jak ta situace tedy měla být v duchu pravidel nejlépe vyřešena? No, v takovém případě si myslím, že byla vyřešena docela dobře, byť podle toho videa tam byl určitý rozdíl, řekněme v 6 nebo 7 desetin vteřiny, který by měl být nastaven preciznějc. Nicméně časomíra tady asi ani nikde jinde není schopná tyhle ty desetiny vteřiny na tom přístroji určit, to znamená, že jsme se pohybovali někde mezi 2 a 3 vteřinama, buď 2 nebo 3, tak prostě rozhodčí se museli společně s komisařem rozhodnout co nejrychleji pro nějaký čas, tak se rozhodli pro 3. No. Myslím, že je lepší řešení nebo jako správnější řešení v dané situaci a s technickými možnostmi, které tady
prostě v lize máme, nebylo. A ještě vlastně dodatková věc, až teď budete tedy tuhle situaci přednášet na nějakém dalším sezení s rozhodčími, tak jaký z ní vyvodíte jako pro kolegy rozhodčí teda stanovisko nebo tedy poučení? Poučení je samozřejmě to, že rozhodčí musí být v těchto posledních vteřinách, v posledních 2 minutách zejména hry nesmírně ostražití na chyby tohohle charakteru, protože prostě přicházejí, byť to nejsou chyby rozhodčích a priori, tak rozhodčí je ten, který je musí potom řešit a napravovat. Takže v první řadě je to skutečně jako 200% koncentrace i na věci mimo, řeknu, kompetence rozhodčích standardně, protože to se prostě může stát. Celé jistě to nebylo poprvé a už vůbec ne naposled, kdy k takovýhle chybě dojde. A dokud se nedostaneme do režimu do sledování těchto věcí na videu, což si myslím, že v brzké době bude, aspoň tak, jak představitelé ligy slibují, tak to vždycky bude jenom na rozhodčích a čím lepší připravenost a koncentrovanost na tyhle ty momenty, tak tím lepší výsledky. A teď tohle je poslední otázka k tomu, která asi není na vás, ale prostě ho vtedy nakonec nepodal protest, který ještě během toho závěru zvažoval prý. Pokud by v takovéhle situaci jej podal, tedy proti tomu vyřešení situace, ke kterému došlo, tak měl by šanci uspět, anebo by z největší pravděpodobností to zůstalo zachováno? Neumím skutečně posoudit, jak by takový protest byl řešen. Shodou okolností sportovním ředitelem je komisař toho utkání, takže by taky byla složitá situace pro ně, jak se k tomu postavit. Já bych mu dal stejné stanovisko, který tady prezentuju vám. Domnívám se, že na výsledek utkání, ale to i při komunikaci s prostějovským týmem mě bylo řečeno, že ani nepočítali s tím, že by to mělo vliv na výsledek utkání, a takže skutečně nechci předjímat nic jiného. Je to prostě nestandardní situace, která nastala a prostě měla vliv na, pravděpodobně měla vliv minimálně na to prodloužení, ale jak by dopadl protest, neumím posoudit.